To čo si urobil? To čo ty si urobil? Čo ty si urobil? Čili? To čo je toto? Čo je toto? To čo je toto? Doporučil skvělá francouzská vína. Jedna z mála nevýhod sexu s prostatou. Poradil trumf v boji s prostatou. Very funny. A my doporučujeme Marka Vašuta v českém filmu. To čo si ty urobil? Muži nemůžou ani slyšet. Co muži dělají a ženy nechtějí vidět. To čo ty si urobil? Román pro ženy. Zítra večer na Nově. V první hodině se staví rodinný rozpočet, ve třetí odhalí korupci. Co všechno ještě mohou zvládnout děti Husákových dětí? To čo ty si urobil? A jaké měli kandidáti požadavky? Čili? Prezidentských debat Střepiny zítra. Čo si to urobil? Sa tam vysral? To čo je toto?